Tak jo, setkáváme se tady opět. Zdravím. A já už si tady míchám karty. Tarot pana Rohlíčka. Protože proč? Protože to je skandál. Když je to moc složité, stačilo by třeba... A na to se podíváme, co? No nějaké možnosti zjednodušení, řekněme. Někdy to bývá facka od těch karet. Takže, tak. Jak se vede? Já si tady o tím budu míchat karty. Jak se vede? Jak to máte? Já... Dneska, když točím tenhle pořad, je pondělí. On půjde příští pondělí. Ale vlastně je to jedno. A já jsem si teď říkal ráno, není dobrý, když pracuji o víkendu. Není to dobrý. A po dlouhý době jsem to vyzkoušel. Není to dobrý. Jako... Práce dobrá, že? Ale to pondělí, jakože by byl člověk very fresh, to teda jako není. Ani teď si tak nepřipadám. Možná to máte podobně. Já někdy mám dojem, že... Na to, že nechodím do hospody třeba, jako jo. Já mám kocovinu i z práce. Tak. Budu si tady chvíli míchat karty a uvidíme, co v nich vyjde. Uvidíme, co v nich vyjde. Já jsem unavený po víkendu. Příliš korejských seriálů jsem viděl. Z toho by člověka bolela hlava i to taky. Já nevím, jak to máte, já mám rozkoukaný 3 nebo 4. A... Jeden ukřičenější než druhý. Ale vlastně se mi to líbí. Teď jsem koukal, na co jsem to koukal. Beauty Inside, jako krása uvnitř, nebo vnitřní krása, ani nevím. A... Pořád se nemůžu odhodlat k tomu dokoukat Strong Girl Born Soon. A koukám na... Nevím, jestli se to jmenuje Lovely Terribly. O takový scenáristce, co něco napíše, ono se to stane. A pak ještě na co to koukám. Contracted Husband Mr. O. Na to taky koukám. A... Takový blbosti, prostě, jako jo. No tak někdo kouká na zdravotní sestřičky Modrý kód, že? Tak já koukám na korejský seriály. Dělá mi to dobře. Už ani si nevybírám, jako. To je skandál. Tak jo, Rajnishi, pojď pracovat, pojď, nedělej fóry, začni vykládat už. Na mě tu dneska čeká ještě výklad. No. Ale jinak objednávat se můžete, protože pomalinku zpracovávám všechny objednávky, už mi tady vlastně moc ani jako nezbývá. Takže mě můžete v klidu zaměstnat. Nezapomeňte, že je tu RP poradna. Od pondělí do pátku od 10 do 10 můžete využít, jo. Ale je potřeba vybrat si termín v rezervačním systému. Až se mi tady z toho klepe všechno. To za prvý. Za druhý. Zaplatit, jakože skrz ten objednávkový formulář a jest. Ale nevím proč. A je to tak léta. Vždycky někdo přijde. A buď dělá buď to, anebo to druhý, ale nikdy ne oboje. Tak nevím, kde je problém.
No, já se přiznám, jednou jsem zkoušel objednávat sám u sebe. Ne. Jo, ne. No někde něco. To je jedno kde. A když jsem byl takový jako rozhozený. A on to pak člověku fakt nemyslí, takže já se jako nezlobím, jo. Teď. A když mám pak naspět, tak jo, jako. Tak jsem si popovídal. Tak bych se mohl pustit do toho vykládání. Na což tady čekáte, že? No jo, no, ale ještě mám míchat, tak já nevím, co ještě povím teda, no. Koukám tady na oltář. Tamhle mám lidičky v procesu s medlinem. No, to taky se mnou na dálku zamávalo včera. Ona to síla. A co ještě? Koukám na oltář jako svého srdce. Což mi připomíná, že návrat tvýho srdce je snad přístupný pořád na mém webu, pokud by do mě někdo chtěl vstoupit. Zasvěcení na dálku. Rád zasvěcuju. Neuvažoval někdo. Tak, to je skandál. První karta. O, devítka. Kalichu obráceně. Druhá. O, desítka mečů obráceně. Třetí. Sedmička mincí už někde tady. V normální poloze. A čtvrtá. Pětka kalichů. O, někde tady v normální poloze. Poslední kartu si vytáhneme později. Tak. Tak co je skandál? Devítka kalichů obráceně. Co je skandál? No, jakože někdo se baví. Řekněme to takhle. No, někdo se baví. Někdo má jako radost. A je přece úplně skandální, jak si to užívá. Teď pozor, ten tón, jo, jakým to říkám, to není úplně náhoda, tam je jakýsi moje, to je ta obrácená poloha, jo, jakýsi moje hodnocení toho, jak si tamhle ten prostě jako užívá. Tenhle ten si klidně odjede na dovolenou. Tamhle ten prostě si, teď jsem chtěl říct něco zprostýho, tam ten si užívá s tou holkou odvedle. Ty si jezdí na chatu. Je tam takový, jako kdyby trošku žárlivosti, trošku závisti, trošku, jo, je tam. A skandál není to, co dělají ty druzí. Skandál je to, co se děje uvnitř mě, když to vidím. Tady ten si dovolí klidně říkat takový věci. Jako, co si to dovoluje říkat? Že vlastně řeším ty venku, to je skandální. Že řeším namísto sebe ty druhé. A tady je to staženo k radosti, co znamená něco, co oni dělají s požitkem. Mně vadí, protože já si ten požitek nedovolím. Já si nedám to ano tomu, abych byl třeba upřímný. Nebo nedám si ano, abych si udělal radost takovou nebo makovou. Třeba když jsem dával příklad s tou dovolenou, tak tam je to samozřejmě podmíněný trošku financema, jo? Takže ta závist, ale chodíme, že když si dovolím jako dovolenou sám pro sebe, jako odpočívat, nabírat síly, tak mi přijde i ten správný způsob jak. A když to budu žít, když to tak budu vnímat a cítit, že to je moje dovolená, tak mě pak ani nenapadne mít takovou myšlenku, že někdo jiný si tady odjel do hor. Nebo je úplně jedno kam. Jo, ale ten moment, kdy já si to nedovolím, ten pocit, tak začnu řešit ty
venku. Je to takový jako při uzavření srdeční čakry, je to jako kdyby vám na srdeční čakře seděl šnek s takovýhle očima a koukal jako kde, kdo, co jako dělá. Ještě mi tam chodí teda něco s tím, že je člověk zavřený doma. No, dobře. Takže co je skandál? Skandál je to, jak se stavím k těm věcem a že s tím hlavně nic nedělám. Takže ono by to šlo zjednodušit. Ale jak? To nám ukazuje desítka mečů obráceně. Desítka mečů obráceně, to je to zjednodušení. No, zjednodušení by bylo, kdybyste jako neviděli všechno jako konečný, jakože to je konečný bod, jakože to je, jako je, jakože to je konečná, mi chodí. To není to konečná. A ještě mi chodí, když šlo by to zjednodušit, konečná by to mohlo být v tom případě, když byste řekli a dost, nebudu se tím zaobírat. Jo, to by byla taková konstruktivní energie té desítky mečů, jako, že sám sebe zastavím, jak by to šlo zjednodušit, jednoduše, řeknu si dost, takhle nebudu vůbec uvažovat. Že si dám nějaký stop pravidlo. Jakmile ucítím, že země leze šnek, takhle s očima, se nás to není žádná originální myšlenka, jsem teď viděl v nějakém seriálu. Tak. No tak toho šneka takhle odpinknu, nic proti šnekům. Samozřejmě, že by jim prasknul domeček, kdybych je ve skutečnosti pinknul. Tadyhle nám praskne domeček naší nějaké sebedůležitosti, že? Takže šlo by to zjednodušit tím, že dám si nějaké stop pravidlo. A hlavně nebudu koukat na to, že já toho nikdy nemůžu dosáhnout. Jo, to je ta konečnost, jakože vlastně když říkám, že zase někde trajdá, tak to je, jako kdybych věřil v to, že já už nikdy trajdat nebudu. Třeba zrovna příští týden budu trajdat. A nebo budu trajdat, já nevím kdy. Vyberte si. Už mi z toho slezla gumička. Je skandál. Teď se podíváme na to, čemu věříte, jo? Sedmička mincí. No jo, ale to je přesně ono. Vy věříte tomu, že ty druzí jako mají všechno dřív, jako než vy. Vy furt musíte čekat na to, až budete mít peníze na dovolenou. Máte pocit, že těm druhým to jde nějak všechno víc na ruku. Tenhle si zas odjel na dovolenou, tahle si zas našla chlapa. A já furt nic. Takže takový pocit, takový sebestředný pocit trochu jako, že se věci netočí kolem mě. A že kolem jiných furt, na těch druhých vidíte jenom tamhle jedou, tohle dělají. Protože věříte, že vám se nic takového stát nemůže. A nebo když, tak až za horentně dlouhou dobu. Takže tam je ta netrpělivost. No, když tomu věříte, co s tím mám dělat, že? Jako, já mám dělat sám, co se sebou, ne tož s váma. Tak, jaký je možný výsledek, nám ukazuje poslední karta. No a tam vidíme dvě varianty, že? Vidíme tu radostnější a tu rozmrzelejší. Takže možný výsledek se nabízí v obou variantách. A bude tedy závislý od toho, jak se k té věci postavíte a co z toho zvolíte. No. Já se ještě na to tady ladím. Jako mně přijde, že ten jeden možný výsledek je prostě, když se podíváte na ty dva pány, rohlíčky, tak oba kopou do kamínku, jo, v těch spodních kartách. V
té první fázi, že věřím, že všechno chodí pozdě, tak jsem vlastně jako netrpělivý, jakože, tak kdy to teda jako přijde, tak kdy se to jako stane mně, kdy mně se to teda jako stane, tak jsem jako netrpělivý. A tam už jako na té druhé kartě ten pan Rohlíček kope do kamínku s energií. Víte co. Jo? To už je prostě jako... A ještě v tom je taková ta energie, že se mě možná někdo všimne. A polituje mě. Já vlastně chci, ještě chodí, být politovaný. Nejhorší je, že možný výsledek vám tohle nezaručí. Že by někdo řekl, to mě tak mrzí, že nejedeš na tu dovolenou, že ti na to nepřišly korunky. To mě tak mrzí, že seš sama. Protože když by se to stalo, tak vy se ještě urazíte. Jakože, vy chcete sice politovat, ale nesmí se to naplnit. Protože když se to naplní, tak vás to na... Víte co? No jo. Tak. Tak jak by to šlo? Vytáhnu si tady poslední kartu. Potřebuješ ulehnout do hrobu. To jsem si teda vytáhl kartu. Potřebuješ ulehnout do hrobu. No chodí mi pod tím asi to. To je jednodušší si lehnout a nic nedělat. Je jednodušší zaujmout pozici mrtvýho brouka nebo štrosa, který strká hlavu do písku. Je to jednodušší. Šlo by totiž udělat to, že začnu žít prostě. A teď mě neberte, nechytejte za slovo. Tohle může být i, že se naučím žít každodenní život. Kdy přestanu bojovat se svým vyšším já, se záměrem. A kdy může být nejvyšší cíl mého dne dojít si koupit 5 rohlíků ráno. A tím končí vrcholný zážitek mého dne, mi teď chodí. Může být vrcholným zážitkem mého dne to, že sedím na lavičce a koukám na projíždějící kamiony třeba. Naučím se žít každodenní život, který je nepodmíněný událostmi zvnějšku. Přestanu bojovat se svým vyšším já, se svým bohem. Zaujmu pokorný, přijímající postoj. Tuhle mi někdo řekl. A jako neslenivým teda, když budu spokojený sám se sebou a s tím, jak věci jsou. Ne, jenom přestanu mít nevděčnou energii. Proč by mělo být něco špatně na tom, že třeba trávím čas jenom doma? Nebo dovolenou na balkoně? Proč by měla být moje dovolená na balkoně horší, než dovolená někoho, kdo si pluje po zaoceánském parníku? A proč by měla být moje dovolená s nohama v dětském bazénku horší, než dovolená toho, kdo má bazén za domem? Proč by měla být má dovolená horší, nevím, proč mi chodí říkat dovolená, asi po ní všichni touží, proč by měla být má dovolená
horší, když si musím vařit jídlo doma, než toho, kdo se nechá obsloužit v, nevím, v nějakém centru, nebo v penzionu, nebo hotelu. Není horší. Je to věcí jako mé perspektivy. Je to věcí mé perspektivy, jakou nahlížím tu situaci. Že já nepotřebuji ulehnout do hrobu. Já můžu mít jiný postoj. Já můžu chtít žít život, který je mi dán, v situacích, které mi jsou dány, bez toho, aniž bych si stěžoval na to, jaký to je. Ano, můžu jednou za čas poslat objednávku do vesmíru nebo reklamaci do vesmíru, to je jedno, můžu, proč bych nemohl, ale nebudu si tam tu energii udržovat každý den. Protože jinak vlastně mě to otráví a dostanu se na začátek a začnu koukat po těch druhých, že zás. Tak. A víc mi toho nechodí. Takže my se uvidíme kdy? Ve středu? V čem? Ještě nevím. Tak pa.